Gaverka a to s ní natáčíme a máme roušky. Jo, a jsme spolu. A zase, no. A je to malá, takže my se jdeme houpat, takže jak se pohoupíme. No, A já to takhle obrátím a uvidíte jenom na počkej, já to jednou rukou to tam nevlezu. Dobrý. No a jdeme se. A takhle se budeme houpat. Jo. Ne. Řík mě ani nenatáčím někam do... Natáčíme, že to nejde. Jo, ahoj. Já se čím nebudu natáčet, protože mi spadne mobil. A už natáčím. Jo. Kdyby spadlo, tak to nevadí, když se bude trošku křiplej. Jo, mě to vadí, protože táta bude naštvaný, protože prostě je proto. A jestli se vám... Tady mám nejlepší merch. Hej, nedělej reklamu jako. Ale možná nám moc nerozumíte, teďka jela motorka a bude víc dílů, jestli jste viděli, jak jsem natáčela s pečupákama. Takže to je myslím, že druhý den. No, včera jsem to natáčela s pečupákama. A možná mě teďka nebudete slyšet, protože jede auto. Jo, mě taky ne, takže já přestanu mluvit. Jo. Yeah. Začala teda jinou roušku než já. Jo, protože já mám vyrobenou. Já taky, ale nevyrobili jsme ji my. Ale ne. No a... A taky, když se tady na čem houpáme. Tak se houpáme. Tady na. No, já nevím natáčet tady na malém telefonu. A omlouvám se, že mě... to je no. No ale... Zofie, až ty dolů. Jede auto a to auto nemusíte vidět. A já jdu dělat... Mám jednu really věc. Je tam tma. A před chvílou tady svítilo světlo. No to co? Já jdu na svůj. A uděláme teda kotoul. Já jdu houpat. Lidi, já teda udělám... Lidi, já udělám kotoul a vy mě budete vidět tady, no, tady budu. Tady na tomhle udělám... Sofie, tady na tomhle udělám kotoul. Čau lidi, šlapu na vás. Jo. Lidi, já se bojím, že na vás spadnu. Aj. Šlapu. Jo, a když tak, kdybyste mě chtěli koupit boty, tak mám. Jo. Tak ty kolik? Jo, dala jsem to. Ty nebo 30. Jo, super, já nic nevidím. Super, teď tady máme velkou tyč. To si mám super na mobil. Jo, já ne. Ježiš, já dám. A já si jdu houpat. Já taky. Já jdu na svoji, jo? Ježiš. Teď jdeme se houpat. Ale nebudeme vám říkat, kde jsme. Jo. To by bylo moc blbý. Jako si nevšimněte, jestli jste ho slyšeli. Já se nerozhoupám s mobilem. Já taky ne. Já s kamerou. To je mobil. Jo. Tak lidi, a já udělám víc videí. Já ne. Protože já nesnáším, když potom stříkám. Jo lidi, takhle to bude asi lepší. Já se houpám tak. Jo, tady dýcháme jak něco. A pořád natáčím. A já jako profesionál natáčím takhle. Já jsem to taky natáčela, ale mám se spadla. A taky se nikdy nerozhoupám. No, teď už se houpeš. Skoro. A je to super. A je to teda něco. Jestli mě neslyšíte, tak se omlouvám. Jo, a pokud mám vyplay zvuk, tak se taky omlouvám. Jo. Tak jsme tady nekomentujte barák, jo. Klasicky. Žádný náš není. Jo. My nebydlíme v baráku. To my bydlíme na stromě. No, víte. Proto vám nemůžeme ukazovat barák, protože tam je tady hodně, baráku taky. Ale o baráky se nezajímáme. Ano. Ale mám strašně minulou. A já mám teda o hodně větší. Možná mě teďka nevidíte, protože já vás nevidím. No tak to je asi jasný. Ale budu... Já jsem se taky nespěšitla normálně. A natáčím mi Aj! Jo! A každá se úplně jinak, takže teďka tam tak chvíli vidět. Jo, a když tak lajkujte. Lidi, to je krásný západ slunce. V tom teda. Jo, aha, v tom.
Já nemůžu natočit západ slunce, protože Super, konečně to držím tak, jak jsem to chtěla držet. protože Terka nenatáčí něco toto a nenatáčí vůbec ne. A já jako hodná holčička. Ale jako, to je jedno, ne? Tak když se stejně budeme vidět ve videu. Jak jsme třeba dělali pranky, já jsem dělala na Sofínku. To bylo super. A pěkně jsem si šáhla na ten kaktus. Au! Kdo jste to neviděli, tak si koukněte. Je to Sofia Unicorn. Teď jste mě neslyšeli možná, je to Sofia Unicorn a točíme. Ale musím si na něj dávat pozor, protože se o něj hodně bojím a bojím se, že to... nevím co. Budu natáčet toto, ani nevím, jak to dělám, ale si budu aby jsem natáčela. A já se jdu asi tady na skluzavce, se jdu trošku sklouznout. Dnes se asi dělá na houpačku. Na skluzavce. Vylezeme. Budeme chvíli tady. Lidi, Ale asi nenatáčím. Lidi, já už asi udělám víc dílů, takže zatím čau.